Tady nám do toho mluví náš Sebíček, ale tohle je první bazén z toho našeho celého komplexu. Tam jsme bydleli v druhém patře. Studený nebo teplý jako kafe? Aha, super. Je trošku menší bazének, 80 cm. Tady už je 110. Tady je pohled na ten hotelový komplex ještě. Tady na hlavní budovu. Tady je jeden bazének pro miminka, vyloženě menší děti, 40 cm tuším je tam hloubka. Tady do toho se ani náš Sebíno nebojí. Teplá? Tak. Dáme pitíčko, jo? Tady vás bude vždycky všude postmixy. Já si dám pak pivo na pláži. Jmenuje se to krásně Help Yourself Bar. Člověk si tady mohl natočit, co chtěl. Tady fantu. Úžasný vynálezy. Tady první. Tady první. Kolu chceš? Sebíčku. Tady kola. Tady kolu dělej, tady. Tak a tady to je druhý místní bazén. Tady jsme byli prakticky většinu celou dobu, po většinou našeho času. Takhle tady vypadá nádherně zahrádka, krásný kytičky všude. A to teprve tady začínalo. Haló. Tady se Sebínovi líbilo nejvíc. Samozřejmě i pánové, jasně. Hele. Rozbouřený Sebíno, který bude pak natahovat ruce pořád. Tak, vem si pitíčko. Děkuju. Thank you. Protože má radost dětí, víš, a má rád děti. Tak tady v těch bazénech byly krásný lehátka, na který si člověk mohl i opalovat, mohl si tam lehnout. Tam je prostě takový náramek. Ne, pojď. Nejdeme na pláž. Tak. Jenom se podívat na bar a přijdeme se spát. Půjdeme se podívat jenom na loďku, jo, Sebíku? Ano. Tak a tady už začíná obrovská zahrada, která vypadá skoro jako ve Versailles. Vůbec veškerá architektura tady toho hotelu je stavěná do nějakého hradu nebo zámku a od toho se odvíjela i tady ta krásná zahrada, která tady byla. To je úplně dokonalý. Tady je vlastně nějaký takový přechodový prostor mezi jedním bazénem a druhým vlastně a tamhle na druhé straně už je moře. Vypadá to jako dálka, ale úplně v pohodě. Krásně. Každou chvilinku jsme to se Sebínem chodili, je žádný problém. Vždycky měl aspoň tačka čas na to, aby si mohl dát někde pivo.
Sebiku, to by ty nějak držou. No, někdy chodil po penici, viď? Nech to, Sebíno. Pojď. Tady vlastně poslední bazény jsou poslední dva bazény předtím, než uvidíme moře, kde je plážový bar. Sebíno uvidí svoji chlapskou sprchu, Sebíku, viď? Pojď. Sebí. Pojď. Hello. A byl tady tak neuvěřitelný klid, že prakticky kdykoliv bylo možné si sehnat tady lehátka bez problémů, se jít opalovat kamkoliv jsme chtěli. Vyzkoušíš bazánek, Sebi? Máš plavečky, takže můžeš. Teplá? Tady je poslední vlastně nízký bazének. A tady už to je docela hluboká voda. Ne, tady se musel. Tady je, kolik je tady, to víš, ne? Tak řekni ty čísla. Co to je? Jednička. 0 centimetrů a tyčka a M. Tak. Protože to se jmenuje M. To je hloubka vody, ty. M. Ani tam pán nestačí. Ne, ale jo, stačí. Když je větší trošku. Když je trpaslík, tak mu nestačí ani 60 cm. No kakao je tam ve verky, to víš, že jo. Tak, tady to je poslední velký bazén, který tady je. Pořád všechno naprosto klidný. Kdykoliv možnost si sehnat místo, kdy jsme chtěli. Až tam nezahůčím. No, přesně. Až tam až nezahůčím. Tak, tady máme zdejší výřivku. Nevím ani, jestli je teďka puštěná nebo ne. Chtěl zase po schodech. Je tam hezká fontánka a vlastně když je puštěná, tak tady to funguje jako nějaká jacuzzi. Nefunguje, viď, dneska? To... Masáž, víš, nefunguje. No a tady už máme poslední věc, což je plážový bar a výlet na moře. Maminka jenom zamává. To je poslední video. Ahoj.